Ty jsi nikdo nevykladní. Vypeď tam to, jak je tam ten vyskyní ten balon. Ano, to? Jo, máme. Vidíš stín? To už mám. Ty, já si vás točím. To je dobrý, ne? Spadne telefon. No, no tak jsi hlopé. Jsi hlopé. Tak nemusí skočit. Na gumě. Komunita. Teď přistaneme v lese. Tady je sjezdovka, viděl jsi to? Sjezdovka, ne? Ne, já nevím, že mám. A jo, tak se schody. Tak se schody. Uj, ale to mi teda nedělá, to je dobře, že já to chtěl. Tak se nevím, říkal paní, že máš dělat do dálky. Já se dívám do dálky. Já dokud se neřekla, mě to taky nic. Thank you.
Yeah.